vítám tě u nového videa. Je 5 hodin ráno a my s Jiříkem vyrážíme do Varšavy, protože tam bude Ken Block, Gymka na Kosy Tour. My se tam je s Monstrem podívat, ukáže vám backstage, možná se dostaneme i do nějakých garáží, možná se svezem s nějakýma jezdcema, bude tam Daigo Saito, Ken Block a spousta dalších. A já sám se na to strašně moc těším. Takže oplachneme auto a vyrážíme na náš trip. Výborně. Kolik je tak půl hodiny v koloně? No, se to bude blíže ke 40 minutám. To je styl. Chtěli jsme tam být 10.30 a máme teďka příjezd 11.12. Nevadí. Jinak, tím, že toho bylo tenhle týden dost a ještě ve čtvrtek včera jsem musel do Prahy na otočku, protože jsem nahrál Provence u Palladia, tam byla urampa postavená, tak jsem přijel v noci domů. Vyspali jsme se úplně chvilku a teď jsme na cestě do Varšavy. Je to náročné, ale nemohl jsem si nechat tenhle event ujít za žádnou cenu. Takže prostě mám jenom husí kůži, jenom o tom mluvím. Moc se na to těším, moc. Už tam za chviličku bude, máme tak hodinku, 10 ještě do Varšavy. Takže... Slyším to v dálce. Jdem se registrovat do press centra a jdem se na to podívat. OK, právě se nacházíme v press centru, byli jsme se akreditovat, dostali jsme tyhle obálky k tomu batohy a půjdeme se plát, co v tom máme. Máme tam instrukce, slevu na oukly, tohle je podle mě páska do rigu, media karta a VIP karta. A ještě nějaký VIP pásek a ještě tady máme parkovací pas. Batohu máme, Monstra, šiltovku Gymkana, triko. Tuhle knížku, ve které jsou veškeré informace o jezdcích a o všech věcech, co se budou dít tady. To si můžeme pak klidně projít. A to je všechno. A tenhle batoh. Takže teďka si jdem dát pásky Jiříku a jdem se pát na trať, ne? Jasně. OK. Okay. Já tomu nevěřím doteď, to je husté. Thank you very much. Oh, thank you very much. Thank you. Yeah, thank you very much. And it's possible to take a picture? Yeah? Yeah, photo. Husté. Máme podepsané triko od Kena Blocka a šiltovku. Všechny věci máme za sebou. Teďka jsme byli dokonce za Kenem na chvilku, podepsal nám věci. Úlet. Teďka se jdem pát ven, jdem se pát na trať, jdem se pát, jak to tady vypadá, do pedoku a tak. Jenom tak zběžně uvidíme, protože zítra to bude větší, takže dneska s tím tak jenom proběhnem. A po obědě se možná bude dít něco velké. Právě jsme dorazili ven.
na první pohled ta trať vypadá hrozně dlouhá, je to fakt obrovské celá ta zóna. Jsou tady vychytávky jako autíčka z kolotočů, dokonce jsou zapichlé siluety auta od Kena. Potom je tam normálně nějaký takový plážový, nevím, nějaký sloup. Kola tam jsou vystavené, je to husté, vypadá to moc dobře. Jsem na to zvědavý, půjdem se podívat teďka blíž, ale musím to tady všechno rozdýchat, protože to je, když přijde pětileté dítě do Legolandu. Pojďme se pát do té podle mě nejzajímavější části, a to je pedok, protože se můžeme podívat přímo do stáji jezdců a můžeme se pát na auta. Pak se půjdeme pát na trať a já nevím, já jsem v sedmém nebi, takže nevím, co vám říkat. Ale podle toho, co jsme viděli v té knize, tak tady budou husté, to je jeho kosy. Se to dělí na dvě části, jsou tady čtyřkolky a zadokolky. Máme tady spoustu impres, ale a tohle je nejvíc kruté, pojďme se na to podívat. Tohle jsme s Jiříkem viděli úplně jako na poprvé, tak si říkám opět, cože? Ke stáji člověka, kterého extrémně cením, a to proto, že je handicapovaný, nemá ani jednu ruku, i přesto driftuje. Je to Bartosz Ostalowski, má Skye a je tady. Já se strašně těším, až ho potkáme, protože pro mě je to člověk, který je fakt šílený. Klidně si najděte jeho videa na YouTube, protože má jich tam spousta a jezdí strašnou šponu. Strašnou. Up and down. OK. Crazy. OK, tak tohle je vlastně řazení. Dopředu dávám nahoru kvality a dolů dávám do kvality. It's crazy. This is a gas, okay. Brake and yeah. Handbrake. This. Handbrake? Yes. OK, takže on má vlastně hydru. Ruční brzdu má tam nahoře, takže má vlastně čtyři pedály. A nahoře, úplně nahoře, ten čtvrtý je ruční brzda. Že on si vlastně všechno koriguje jednou nohou a druhou řídí. Seatbelt relays. Aha, OK. A tohle má vlastně propojené lanko, ten čtvrtý pedál je propojené lanko na pásy. Extrémně toho člověka cení. Okay. So we are from Czech Republic. Great. Okay. Fantastic. Jirko, viděl jsi to nejsilnější auto, co tady jede, tu Gymkanu? On tady čeká v řadě, dívej. Vidíš? To úplně řve. Ty myslíš toho Golfa? V TDIčku, dívej, však on čeká, vidíš? Jo, on tady jede taky. On jede v té pravé lajně. Ne, dělám si srandu. Pojďme se podívat na starou dobré 36. V tomhle bavoráku je 750 koní na bavorackém motoru oturbený. Sleduj ty Němce. Kluci nám otevřou motor, tak se na tom méně můžu podívat. Bude se má úplně vitálnou tu konstrukci udělanou. A je to celé úplně kompletně vysunuté dopředu.
Where are you from? Greece. Greece? Yes, of course. Pojďme se vždycky snažit u každého ridera najít i gumy, na které jezdí. Tenhle jezdí ze Stina, jezdí 65, 35 R18. A líbí se mi, jak všechny kola má úplně do límce, já tahám, vidíš to? Mm-hmm. Úplně všechny. To je šilené, to se mi líbí. Na téhle cestě se mi hrozně líbí, jak ten rám je fakt jakože fakt bytelný. Je to prostě celé vystavěné na pořádek. Ta turbina je vysunutá úplně předtím. Tady je kulér, chladič oleje. Vypadá to fakt zajímavě. No? Hlavně 750 koní je dost šílená věc. Pojďme se pát tady do japonské stáje. Máme tady skáje. Tady můžete vidět, jak vlastně skoro celé to auto je z laminátu. Jo? Je vidět, že to tady nabral asi někde tam na trati něco vzal a kompletně to celé urval. Vlastně má tady jenom rám, který je vidět, že taky chytil. A jinak je to kompletně lamino. 265, 35, 18. Já ten jezdí 265. On se to všechno pohybuje podle mě na 250, aby měli pořádný grip na to, aby stíhali soupeře. Tady u tohle auta se mi hodně líbí. Jak je udělaný ten rám, podívej se. Tady je to vytažené, tady je to celé úplně takhle předělané nahoru. Tady ještě spodní tyčka pod tím. To se u nás moc nevidí, většinou se děje jenom X. A sedačky nemají vůbec žádné postrování, je to čistý karbon jenom. Dokonce ani nahoře nemá nic, má tady jen ovládací panel, zázemí, hydru, volant a tam má display. Dokonce ty auta nemají ani světla. Všechno je to jenom jako nějaká folie. I ta 36, ta 750 koňová, teď se na to můžeme pak jít podívat. Normálně místo světel to má jenom takové holografické samolepky, které připomínají světla. O, dívej se, Jiříku. Tak co, upgrade? To je docela levná sranda, tady ty brzdy. To jo. Hlavně určitě to má na dva okruhy. Jeden má vyložení na rukav a druhý má na brzdy. Tohle se mi hrozně líbí, dívej. Tohle lipo a tohle rozšíření. Tohle bych chtěl i na svého Skye. Takhle rozšíření. No on to vlastně roztáhne, udělá to takový jakoby širší nárazník. Dostracena. To se mi moc líbí. Na Skye jsme se dívali, jak jezdí kola. Nejspíš to budou jeho, protože jsou tady vedle něho. A má Proxxes R888. To jsou vlastně ty, co jsem měl já na Evu. Co tak skvěle drželi. A taky má 255, 35 R18, což si myslím, že je dost široké kolo. Hlavně je to semislik, takže ono už tak samo o sobě je to prostě brutálně měkké to kolo. Je to šílené. Oni potřebují fakt mít prostě grip, aby byli co nejrychlejší na té trati, no. Čímkana je vlastně o tom. Marian Chytka, který tady je mimochodem, který je výborný fotograf, tak tady je deal. Říkal mi, že když je sledoval, tak spousta z nich ani úplně nějak moc nedriftovala, spíš je to tak nějak projížděla, takže já jsem fakt zvědavý, hlavně na ty čtyřkolky, jak to... Dívej, Jiříku, dívej se na to. A já jsem musel přestat mluvit. Všimáš si jedné věci, že tady je strašně málo Němců a strašně moc Japonců. Jo, tak mi to líbí. Tak právě jsme vypsali všechny papíry, museli jsme tam vypsat kontaktní osoby, doktora, jestli máme nějaké prášky, alergie, úplně kompletně všechno. Dostali jsme tuhle propustku a jdem se nachystat na jízdu.
Čekáme teďka na to, ať se můžeme projet skenem, ale má technické problémy s kosí, protože se mu přehřívá, takže dal jedno kolo a musí teďka 20 minut chladit, teďka to jde projet, tak uvidíme, snad to bude lepší. Na místo, na které se úplně tak nedostaneš, a to je skoro přímo na trati. Tady se zahřívají gumy, tady je přímo start celé gymkany a tady se dochlazuje, takže teďka jsme úplně uprostřed toho celého a jdeme se pát dovnitř. A odjíždí potom dál, tady čekají vlastně ostatní auta už na start. Takže vlastně tady dojede, jede tady, tady si dochladí, pokud potřebuje, a odjíždí pryč. Ken má problém s teplotou docela, vždycky mezi těma kolama musí nějak 20 minut počkat, než se mu to celé schladí a než to celý ten jeho tým dá dokupy. Takže je to docela dost náročné, ale kdo si počká, ten se dočká. Kvůli technickým problémům už se dneska nic neodjezdí, protože Ken to uvařil a to auto je mrtvé, takže ho musí dát celé dokupy a my se jdeme s někým jiným. Vím, že to nešlo moc natočit, bylo to dost divoké,
Je to hrozná motanice, úplně se tam točíš kolem 300 000 věcí, ale stálo to za to. Ezdar! Tak co jí říkám, jak to vypadalo? Dobrý? To je úplně šílená motanice, úplně lítáš. Masakr. Jaký byl? Má to hodně v ruce, je šikovný. Šikovný, šikovný. Kterého spousta z vás lidí asi nezná, ale podívejte se na Daigo Saito Ebisu Jump a pochopíte, co je to za člověka. Má hlavně tuhle novou Supru. A víte, co je nejvyšší paradox? Všichni tady mají úplně obrovské stáje s takovýma autama, jak má on. A on má tady úplně jednu koji a jeden takový malý stán s celým týmem. Já jsem hrozně rád, že jsem ho potkal. Já jsem ho sledoval strašně na videích, protože je to japonský drifter, je to legenda docela. Docela dost velká. A on stojí tady. Děváte večer, máme za sebou dost náročný den, že Jiříku? Jo. Bylo to divoké, ale teď si jdem dát všichni společně s monstrákama večeři, pak jdem na hotel, ráno vstáváme a jedem na závod, budeme se to projít ještě všecko jednou a budeme sledovat to peklo. To je ten Marian Chytka, co fotí na iPhone. Po večeři, jo. Po večeři. Šlo by to, jo? Já fotím hlavně na Asus teda. Na Asus, jo? Na Zenfone. Právě se nacházíme v hotelu a Monster nám to tady uspůsobil trošku. Máme tady vlastní kiosky, na kterých se dá hrát. Je tam přímo i ta trať, která se jde tady. Potom jsou různé lapy, tady Marian, lednice, dokonce tam vzadu je barber, takže je to tady zvuk. Proti sobě, co? Taky, ale v reálném. Tak, posaďte se, pane, prosím. Tak to dopadá, když... Jo, super, když Luke nespí prostě už nějakou dobu a... Jo, počkej, ne. Tady bych to chtěl ještě trošku. Tady bys to chtěl přibrat, jo? Dobře. Tak, dobré? Dobré. Hotové, pane. Můžete jít. Prosím. 855. Máte to o dost lepší, rozhodně. Ty vole. Dobrý? Ten zadek je v pohodě? Já bych to chtěl, jak to má Daigo Saito. Jak Daigo? Není problém, ten Naruto Monster. Dobrý. Co jsi říkal, se těšíš, až budeš spolu spát na posteli? A sakra, máme... Ale máme super výhled. Parádička. Dobrou noc.